že hoří Afipalác. Mluvím pravdu celou dobu. Jsem to natočil. To viděli. Ještě se uvidíme, jestli tam budou ty hasičské auta. Já to teď stop. Tady už jsou hasiči. Už vyjíždí. Už jich hodně odjelo. Tady. Ty vaga. Já to tak slyším poprvé, že hořelo tady auto v Afipaláce. Už ho vyndali to auto. Jo, vidím. Hořel asi motor. No tak jsme vedle velkých hasičů. Bylo tam tak asi 12 hasičských aut, ale to bylo celkem hodně. No to. Tak jo, tohle bude všechno, my jedeme teď na fotbal, si užít zápas, takže čau.